Technický popis Ereny, budu to říkat možná na přeskáčku, možná se budu někdy opakovat. Tenhle speciální nákladní automobil Praga RN jsem koupil někdy po roce 1975 od člověka, který to auto koupil od dopravního podniku Českých Budějovicích, které se ho potřebovali zbavit po roce 71, když zlikvidovali v Budějovicích trolejovou dopravu. V tehdejší době bylo auto nekompletní, z karosářských plechů hlavně chyběla maska chladiče a boční plechy. Chyběl tam rozdělovač a mnoho drobností. Dále tam chybí tachometr, teploměr v kabině, jsou v kabině špatné sedačky, jsou rozbitý koncový světla. Loni a letos jsem automobil dokompletoval a spojíznil. Auto je ve stavu, kterému se říká předrenovací, provozu schopný. Samozřejmě nefungují reflektory, ale dynamo dobíjí. Bylo pro mě bezcenný dělat na tom větší práce, protože auto bylo plánované, že se bude prodávat. A novej majitel si to udělá podle sebe, jak on bude rozumět. V motoru byl vyměněný olej. Nebyl kontrolován ani měněn olej v převodovce a rozvodovce. Pneumatiky jsou velmi slušný. Na motoru byla sejmuta hlava, byly očištěny ventily, vůle kontrolována nebyla. Byl rozebrán karburátor a vyčištěný, protože byl 35 let prázdný, jsou tam nové svíčky. Podvozek je velmi pěkný a kompletní, nemazaný. Chladicí kapalina neboli voda uniká na dvou místech. Na spodní vaničce chladiče směrem dopředu, je to nafilmovan. A druhá malinká dírka je na levým krycím plechu bloku motoru vzadu, pod šroubkem. Kapota, maska, boční plechy a přední blatníky vzájemně nepasují, protože boční plechy a maska pocházejí z jiného vozu. Jelikož už ve výrobě se tyhle ty věci tenkrát spasovávaly individuálně, nechtěl jsem do toho dělat další díry. Myslím, že je to věc nového majitele, který to veme z gruntu. Kabina. Dveře u kabiny nepasujou, protože kabina během dlouhých a dlouhých let samozřejmě nemá ty rozměry, který by měla být. Je nafilmovaný, že ty dveře o několik milimetrů zavřít nejdou, jedině velkou silou. Hydraulická nádrž je umístěná pod prostředním sedadlem, je na ní nalévací hrdlo a zároveň rozvaděč pro vysouvání a spouštění plošiny, která je umístěna na střeše skříňové nástavby. Tato plošina je ve špatném stavu, mnohý dříví je schnilý, ale je kompletní, čili je vzor, podle kterého lze stavět znovu. Na dodatečně zakoupené masce chladiče je překorodována ve prostřed čtvrtá ozdobná příčka.
Znovu opakuju, že podvozek je kompletní a funkční, auto zatáčí, brzdí. Co se plechařiny týče, je na tom hodně práce, to nelze zakrývat, ale každý, kdo se někdy zajímal o veterány, dobře ví, že mnohem cennější je celý auto před renovací, který startuje, jede dopředu, jede dozadu, zatáčí a brzdí, než automobil po renovaci, ale v bedně. Protože nový majitel nikdy neví, jestli je tam všechno, nikdy neví dopodrobna, odkud co pochází, jak to tam bylo. A že tam není velká tristní osudová závada, kterou by musel draze platit časem a penězmi. To je nejcennější na celém autě před renovací. Já to zkusím. Já můžu lidi nastartovat, ne? Ne, když jsem tady, ne. Kolik maže je? Maže 4 atmosféry. Přijde, jestli zhasíná nabíjení. Pust spojku, aby bylo slyšet tak, že je to v klidu. Tak, a Františku, teď dáš jednotku a popojedeš kousek jenom, aby bylo vidět, že tam je. A pak musíš dát 2, 3, 4 víc plynu, aby bylo cítit, že se auto chce hnout, že tam ty kvality jsou, jo? Já budu brát přední kolo. Dobrý. Počkej, stůj, dej tam dvojku a jenom zkus, ať se to hne. Dobrý. Trojka. Dobrý. Čtyřka. Tak protoč to. Jo, je tam. Prostě, aby bylo znát, že tam jsou kvality. Zpátečku. Hodně vytáhnout a dozadu. Tak, koukneme, kolik maže, když je to teplý.
volej zůstává,